Znáš ten fór, jak bezrukej chlápek si jde pro protézy? Ne. Takže bezrukej chlápek přijde do nemocnice pro protézy. A doktor mu říká, máme tady bezvadnou novinku. Protézy, které se propojí s mozkem. Takže člověk si něco pomyslí a ta protéza to okamžitě udělá. Tak se chlápek nechá namontovat, jde do restaurace a kouká, jak ho ty protézy bezvadně poslouchají. Jde na záchod a pomyslí si, ty by si potřeboval rozepnout zip. Protéza to okamžitě udělá. Říká, teď se ho vyndá. Protéza ho drží v ruce. Říká, to bezvadně funguje, ty bych se mohl trošku pohonit. Ona začne okamžitě honit. Říká, tyjo, to je fofr. Já se ho snad utrhnu. A do prdele. Do hajzlu. Počkej, kam jdeš?